přijali výzvu připravit si přednášku, nebo respektive přednášet. A za 24 hodin a dvajní přednášející, za 20 hodin. A je to Lukáš Greň a Tomáš Sotoňák. Lukáš Greň ví o šéf vývoje v Seznamu, Tomáš Sotoňák, ředitel pobočky Re-Engine a oba zároveň pořadatele letošního brněnského barcampu. Já jsem je poprosila, aby mluvili o nekonferencích, o bezvýry nekonferencí, o startupech a o brněnském barcampu, protože to už je několikátý, ale je rozhodně největší za všechny barcampy, které už v Čechách proběhly, takže určitě zajímavé zkušenosti s tím mají ještě než se to stalo. Tak já moc děkuju, že jste přijali výzvu. A ještě mají body navíc, protože odmítli honorář a vzdali se ho s tím, že bude taková afterblock party, takže potom můžeme společně zajít do Falku a nějak probrat, ještě se jsme nestihli probrat tady. Tak děkujeme. Ahojky. Čau, čau. Ještě bych chtěl teda říct k tomu, jak to vlastně probíhalo. Včera mi večer zavolal Leďka, asi po třetím pivě. Jsem teda řekl, že jo. A první, co jsem udělal, tak podíval jsem se na internet, kde běhali přednášející zleva doprava, dívali se doprava doleva a v životě takovou přednáškou místnost neviděli. Tak já jsem si řekl, co s tím teda budu dělat. A napadlo mě udělat jenom jednu jedinou věc, a to vzít si parťáka, to je Tomáše. Ahoj. A který pokryje tu druhou stranu, kam se nebudu dívat já. Kam si rozložit, Váši? Já jsem taky myslel tady. Si můžeme oslovit. A to je docela nepovedlo. Druhá věc je, že máme jenom jeden mikrofon, takže to zkusíme taky nějak zaaranžovat. Trošku strpení, máme tady technické problémy. Tak jo, a já bych poprosil Tomáše, a vám řekne něco konkrétního k tomu, co to je nekonference. A máme teda ty dvě témata, nekonference a startupy. A začneme nekonferencí a dostaneme se i barcampu. Tome? Díky, tak ještě jednou ahoj. Já mám pro vás na začátek pár takových suchých dat. To první hodně suché datum je, že tedy číslo je, že se denně podle průzkumu, který jsem četl někde na internetu, provede 30 milionů PowerPointových prezentací. Z toho polovina z nich je taková, že u nich spíte. Zatím teda ještě nikdo z vás nespí, možná je to tím, že nemáme žádnou prezentaci připravenou. Proč vznikly nekonference? Nekonference chtějí tady tento handicap odbourat. Jejich hlavním symbolem je otevřenost sdílení informací. Je to příjemná atmosféra, takže bych byl velice rád, kdybychom si nějakou příjemnou atmosféru tady dneska udělali. Takže v průběhu se nás kdykoliv na cokoliv ptejte. Velice rádi odpovíme, měla by to být přímá komunikace mezi námi, mezi vámi. Dalším takovým charakteristickým prvkem je, že si každý přinese nějaké občerstvení. Já jsem po včerejším dlouhém meetingu našel v kanceláři jenom arašídy. Takže kdyby pak měl někdo zájem, já se přidávám s těma arašídama. A posledním takovým prvkem je, tak to se omlouvám, poslední prvek tady mám napsaný, a to je poznámka poslední ústek, který mám předat slovo Fruitovi, takže poslední ústek. Tak jo, tak já přijímám poslední ústek. Takže řekli jsme si, že to je nekonference. Nekonference staví na nějakém neformálním pojetí a úplně otáčí to, co jsou ty klasické konference, kdy pánové v oblecích mají připravené své prezentace, něco prezentují
a většinou u toho publikum pospává, nebo alespoň z poloviny pospává, a tohle právě otáčí dané konference úplně na ruby. A snaží se zapojit celý ten DAF, a DAF v uvozovkách, protože DAF znamená maximálně takových 30-40 lidí, a ve více lidí se to nedá provádět. Snaží se ten celý DAF zapojit do nějaké diskuze. A celý ten DAF tvoří ten obsah. To znamená, že na začátku není vůbec dáno, jaký bude program, a ti účastníci sami řeknou, co dokážou nabídnout, a publikum samo učí, co chce konzumovat, co chce slyšet, o čem se chce bavit. A takový formát v České republice bohužel neuspěl. A osobně s Tomášem si myslíme, že to je hlavně kvůli tomu, že Češi nejsou na toto ještě stavění. Že nejsou taky progresivní, probojní, že nedokážou přijít na nějakou konferenci a prodat se. Nedokážou to. Dokážou si sednout a pasivně konzumovat. Aktivně zapojení je velký problém v České republice. A v Americe je to úplně naopak. Tam právě ta snaha aktivně se zapojovat je mnohem větší a ty nekonference mnohonásobně rostou každým rokem. Asi roku 2009 Michal Berg přivedl do IT komunity barcamp styl. Není to úplně barcamp, že by přišlo pár lidí, nabídlo nějaký obsah a začalo se aktivně bavit úplně jedna ku jedné, že by to byl takový ten řízený chaos, jak se říká, ale bylo to něco mezi konferencí a něco mezi tu nekonferencí. To dostalo obrovskou popularitu a výsledek byl, že v tuhle chvíli, asi po dvou letech, máme barcamp v Brně, který má 550 lidí. A jak si dokážete představit, jedna ku jedné baví se v 550 lidech, není moc reálné. Takže z nekonference, nebo z typovní myšlenky nekonference, se u nás, hodně IT hlavně, stala, dá se říct, otevřená konference, taková leisure style. A co si z toho ta konference nechala, tak hlavně to, že každý z těch uchazečů může nabídnout nějaké téma. No, takže konkrétně pro brněnský barcamp při příkladu z těch 550 lidí, 50 z nich nabídlo, že chce přednášet. Máme ale pouze 4 místnosti po 6 slotech nebo po 6 nějakých blocích, takže dohromady máme 25 možností nebo 25 nebo 24 přednáškových časových bloků. Jak teda do 24 časových bloků natěsnat 50 bloků? To nejde. Takže proběhlo hlasování. Otevřeli jsme hlasování a asi 250 až 300 lidí si zahlasovalo o svoji oblíbenou přednášku. A měli neomezeně hlasu, mohli klidně zaškrtnout všechny, nebo 5, 1, žádnou. A vyšlo nás to nějaké pořadí, které z nich jsou nejoblíbenější. Udělali jsme nějakou čáru, vybrali jsme 25 z nich, nebo 24. A v tuhle chvíli můžeme sestavit i program podle nějaké popularity. To znamená, že ti lidi, kteří přijdou na ten barcamp, tak je velice lehké říct už teď, že budou spokojení, protože si sami vybrali, co chtějí slyšet. Z těch 50 polovina bych řekl, že to je kvalita. Tak, teď se podívám do poznávek, jestli tam nějaký ústní můstek. A ústní můstek už vím. Máme 4 místnosti, v tom je ten klasický program, a právě máme 5. místnost, která se zabývá jenom startupy. Startup je dneska populární a k tomuto vám řekne více Tomáš. Takže proč jsme zapojili startupy do letošního barcampu? Ono je to vlastně takovým pravidlem. Už je to takovým zvykem umožnit dát prostor nově začínajícím projektům. Takže jsme se rozhodli použít toto slovo, trošku se svést na té vlně, a zapojili jsme startupy. S tímto nám pomohlo Jihomoravské inovační centrum, které se startup komunitě věnuje tady v Jihomoravském kraji. A nakonec jsme se rozhodli, že uděláme celou místnost jenom pro startupy. Budeme prezentovat nebo budeme nabízet nově začínajícím projektům takové přednášky, které jim pomůžou založit firmu, které je upozorní na to, jaké chyby se dějí, když někdo tu firmu se snaží založit, co nejčastěji dělá za nedostatky, na co se špatně dívá, jak hospodařit s penězi a podobně. Jihomoravské inovační centrum má v tomto poměrně hodně zkušeností,
takže ty přednášky budou poměrně kvalitní a aby tam byly i lidi z praxe, tak nám právě na Barcamp přislíbili účast se svými přednáškami třeba Výprba, zakladatel velmi úspěšného startupu Webnode, který má teď tuším přes 20 milionů uživatelů na celé zemi. Tak. A dalším svým mostkem přichází na Lukáše. A který už s ním si myslel? A to teďka nebudu moc navazovat, ale chtěl bych se ještě vrátit k tomu barcampu. To, jak se to rozmohlo, že z ničeho nic, až nás to samotné překvapilo, najednou za 3-4 týdny se přihlásilo 550 lidí, že chci jít na naší konferenci, a další 250 se teďka přihlásil do fronty, že čekají, až se uvolní jedno, dvě místa. Jo? A byli jsme z toho trošku v šoku a zjistili jsme, že vlastně ti lidé nechtějí ten barcamp jako tu konferenci, jako nekonferenci, ale je tady právě ten prostor pro to mít nějakou otevřenou velkou konferenci o IT, o věcech kolem IT, kolem technologií a tak dále. Takže jsme se, řekl bych, totálně minuli tím zaměřením. Takže ten barcamp, jak je definovaný třeba na Wikipedii, vůbec v našem pojetí není barcamp. Takže jsme v trošku svízelé situaci, že nabízíme barcamp, ale není to barcamp. Všem říkáme barcamp Brno, ale není to barcamp jako nekonference, kde se sejde 30, 40, 50 lidí a povídají si o nějakých věcech, které zrovna napadnou, které zrovna chtějí slyšet. A bohužel s tímhle pojmem už se asi nedá nic dělat, protože se vlastně takhle virálně vytvořila značka. No, je to neřízené, není to centralizované, něco se začalo, nějak se to rozvinulo. A teďka máme tedy konferenci, barcamp, není to barcamp, a proto nás napadlo, že bychom mohli vytvořit něco jako barcamp, ale byl by to originální barcamp. A když jsme se bavili s Vladkou těsně před tohle přednáškou, tak nám říkala, že vlastně studenti často si dělají nějaké kroužky, baví se o nějakých věcech a vlastně vytváří ty nekonference. Tak jsme si řekli, že OK, je tady milion nějakých malých nekonferencí, ale nikdo o nich navzájem pořádně neví. Je to strašně špatně zpropagované a ten zájem návštěvníků by mohl být mnohem vyšší, a nejenom ze strany právě školy, ale taky by tady vlastně mohli přijít lidé mimo školu z praxe a zavedené špičky v oborech, kdokoliv. A mohli vám vlastně totálně změnit náhled na to, co vás zajímá. A není to jak udělat. Protože zpropagovat nějakou akci je tady docela problém, musíte jít od začátku a vybudovat si nějaké jméno, a sociální sítě a tak dále a tak dále, udělat si webík nebo nějaký systém na to. A nás napadlo právě, proč nevyužít na to právě tu značku barcampu, která už je profláknutá, má barcamp, to už je silná značka, a udělat ale opravdu barcamp. Tak nás napadlo vytvořit barcamp mini. A to mini říká, že je to omezené. To znamená, to je asi jediný požadavek, že to bude mít tak maximálně třeba 40, 50 lidí, možná maximálně 80. Takže to je asi náš cíl, co bychom chtěli vytvořit. Podpořit právě tyhle ty malé konference nebo nekonference a udělat nějakou platformu, jak se říká moderní dneska. Tak. Takže pokud máte tady někdo nějaký hlouček, nějakou nekonferenci? Stýkáte se někdo? Studentský klub nějaký. Nějaký studentský klub? Na nějaké téma? Dobře, tak. Vůbec nikdo? Jestli byste chtěli si založit nějaký. Taky. Vůbec nikdo? Půjde mi domů. Tomu nevěřím. To je podle mě přesně ten případ, proč barcamp jako v originále neprorazil. Protože se mě nezapojuje. Protože je to vše je pasivní. Dobře, no, kdybyste slyšeli barcamp mini, tak to berte tak, že to je jakási platforma, že vlastně to můžete využít. Kliknout si do mapy a říct si, budeme teďka dělat politologický barcamp, budeme se bavit o knihách na nějaké téma, o čemkoliv. A
ti lidi k vám přijdou, protože už to bude nějaký centrální bod. Tak. No, hledám další ústní mustek. Ten už to není. A tady jsme vyčerpali jako kdyby ten základní úvod, který jsme si připravili, který jsme si chtěli připravit. A spíše bychom to teďka hodili do DAVu, jenže DAV se mi zdá, že spí. Já bych ho napoklil. Máte nějaké otázky? Nikdo nemá žádnou otázku? No, první otázka. Já si chci zeptat, jestli vlastně ten barcamp je možný jakoby rozšířit ten mini i jakoby na jiné obory, jestli prostě to nabízíte jakoby všem. Jo. Samozřejmě, ten barcamp jako nekonference a jsme free IT a my ji chceme rozšířit na jiné obory než IT, jo, tak aby to bylo obecně, když se ten barcamp, není zatím žádná firma, žádná iniciativa, je to jenom prostě čistě ten styl, jo, ale prostě styl, že jdeme na barcamp mini, že jdeme na maličkou konferenci, budeme si povídat, dáme tam nějaké témata, uděláme ten barcamp. Jo, a může to být cokoliv, politologický barcamp, nebo co byste chtěla za barcamp? Tak třeba cokoliv. No, třeba knihovnický barcamp, jo, to není problém. Takže barcamp je nějaký knihovnický. Nějaký další dotaz? Já bych měla dotaz. No. Já si přiznám, že přesně nechápu, co vy nabízíte, tím jako barcamp mini, jakože já se rozhodnu nějaké téma, že bych chtěla udělat ten barcamp, a vy mi nabízíte, že kdyby vy propůjčíte tu značku, aby se o tom dozvědělo veřejnost a mohli tam ti lidi přijít, nebo jako, co nabízíte? Jo, Tomáš se asi u slovo. Tak já se tady trochu učím. My v této fázi vám nabídneme tu značku, tak jak jste zmínila, což vám umožní zpropagovat tu vaši akci. Nabídneme vám nějakou platformu, tedy vám řekneme, jak tu akci zorganizovat, kolik by tam mělo být lidí, jak by to bylo probíhat. Vy vlastně, jakoby, kdybyste si něco jako fetiši za uvozovkách, kdybyste si koupila licenci, tak budete prostě moci si založit vlastní barcamp mini na libovolném téma z vašeho bodu nebo z toho, co vás zajímá. My se právě chceme tím snažit ten barcamp posunout někam jinam, než je jenom to IT, protože teď je v tom hodně jakoby IT angažováno, a tím barcampem mini chceme dát prostor těm menším akcím, které se budou dít častěji než jednou ročně, tak jak je ten klasický barcamp, a chceme ho udělat právě takovou tou pravou unkonferencí, tou neorganizovanou konferencí. A jo, Tomáš používá takové slova jako licence, značka. Jo, v žádném případě to neberte jako, že nějaký komerční produkt. Jo, je to úplně, je to myšlenka. Jo, neznamená to, že to je, že my jsme tady z nějaké firmy a teď vám nabízíme nějaký produkt, to vůbec ne. Jo, je to prostě čistě o tom, že nekonference jsou u nás špatně pochopené. Jo, nekonference se nepokryly tím, že se udělal barkem, protože to se špatně pochopilo. Nebo nepochopilo, ale nějak jinak vyvinulo. Z toho malého amatérského kroužku se vyvinul obrovský kolos. A ty malé kroužky, jako kdyby tady, nejsou pokryté. Když by vlastně mohly být. Protože ten kolos má nějakou značku, která, říkám značka, ale to není nějaká produktová značka nebo firemní značka. To je tím, že těm lidem to zažilo. Jo, je to nějaké zažité slovo. Je tam kolem toho kupa lidí a tím, jak se to zvětšilo, tak lidem začaly chybět ty malé akcičky. A to nejen na téma IT, ale to i na téma, jak už tady padlo, knihovnictví, cokoliv. A právě, co my bychom si přáli, a je to čistě jako takový ten návštěvnický pohled, je to, že přijdu na jednu stránku, kde bude seznam těch akcí. Jo, bude to něco jako takový otevřený projekt, jako Wikipedie, jo, nebo cokoliv takového otevřeného s tou myšlenkou, jenom sdružovat. A když já chci vytvořit novou akci, tak jenom kliknu do mapy, to se zařadí do nějaké kategorie a ti lidé už tam jsou, už tam je ta návštěvnost a oni to vyhledávají přímo. Oni se pojí na mapu, podívají se na barcampy mini kolem Brna a vidí tam nějaké vlaječky, jak tam mají třeba tři různé barcampy mini. Jedno téma zase IT, jedno téma politologický, pak třeba něco z lékařství, jo, a ti lidé si tam kliknou, přijdu. No, takže to je vlastně ta myšlenka, není to produkt, není to značka, není to licence, jo, takové slova. Mají podobný význam, ale určitě to není něco, co by
mělo nějaký korporátní background a pozadí. Tak jo, stačí to tak? Jo. Má někdo ještě nějaký dotaz? Tak můžeš se dotazit. Děláte ty barcampy jako v oblasti IT, což teda znamená, že tam se pohybují lidi z oblasti IT. A jak vy tam jakoby přitáhnete lidi, kteří se zajímají teda o technologii nebo tak. Já třeba osobně jsem o tom jako moc neslyšela, až teď se na to budu podívat. Tak jak jakoby přitáhnete ty další lidi, kteří by se tam mohli něco najít? Aha, takže otázka zněla, jak přitáhneme lidi na barcamp, když teďka vlastně máme tu cílovou skupinu přesně danou na IT. Já bych řekl, že je jednoduše v tom, že to začne být ověřený koncept a že na ten barcamp chodí lidé, kteří nemají jenom IT znalosti nebo IT záměr, ale mají nějaký přesah a vytvoří jednu, dvě malé barcampy minute a to se rozkřikne dál a dál. Oni to řeknou přes své sociální sítě, dají pozvánky a dokážou to zpropagovat nějak a nějak virálně se to dokáže dostat ven. Je to celé o tom, že jim to něco musí dát. A to, co jim to má dát, tak to je ta jednoduchost vytvoření, protože na to budou mít nějaký jednoduchý systém, který prostě používají všichni. A taky tu návštěvnost, že vlastně lidé tam budou mít ten obsah, už tam třeba 2-3 konference nějaké budou. Taky jste zmínila, že my děláme barcamp, ale tady bych chtěl to trošku upřesnit, že my děláme jenom barcamp Brno. Barcampů jako takových je už hodně, je třeba v Ostravě, ve Vsetíně, v Praze a Brně, ale ty barcampy jsou organizovány úplně samostatně. Jediný centrální prvek je, že Michal Berg, ten, který vlastně založil tu myšlenku ve Vsetíně, tak vlastní doménu barcamp.cz. Takže když chcete založit barcamp, tak jenom na barcamp.cz se přidá řádek s odkazem na váš barcamp. Jo, to je vlastně, tak to plně končí, dá se říct. Jenže on dělá ještě to, že předává ty znalosti. A má už připravený nějaký dokument, kdy vám řekne, nezapomeňte na tohle, jo, sežijte si nějaké prodlužovačky, protože lidé si tam notebooky, dávají to občerstvení, protože jinak vám tam lidé vyschnou. Jo, takže takové rady, jo, a to myslím, že právě každý ocení. Když se založí svůj nový nějaký malý barcamp ve městě, kde ještě nic není, tak se podívá na nějaké základní frequently asked questions, jo, nejčastěji kladené otázky. Co všechno, jako nějaké typy, a čím začít. Jo, takže to by je mělo právě motivovat, že je to jednoduchý systém. Stačí tak? Super. Má někdo další otázky? Super. Takže primárně jsou to ty IT barcampy v současné době, ale tady v Brně už jsou skutečně politologický barcamp, který byl zaměřen na, přímo na problematiku politologie. Takže to je jako další vlaškovka, která přišla s jiným tématem. A problém je v tom, že uspořádat opravdu ten celý barcamp pod tou značkou vyžaduje hodně lidí, hodně administrativy. Barcamp mini nabídne toto samé, malé, daleko jednodušší. Takže kdokoliv z vás prostě má tu chuť, má tu energii, tak se prostě do toho zapojí a uspořádá si svůj malý. A ty téma jsou pak samozřejmě na vás. Mělo by to být samozřejmě, může to být IT, ale může to být mimo IT. A to bude barcamp, barcamp.cz? Ano, ano. Ten politologický barcamp byl normálně barcamp.cz a tam je seznam barcampů a jeden z nich byl prostě politologický. To znamená, že barcamp.cz neznamená jenom IT barcampy, ale byly to všechny barcampy. Politologický dotek se to napřed nedávnem, bylo to v Brně. Takže to nebylo pod váma, pod Brněm, ale bylo to jenom? Nebylo to pod náma, my s Lukášem jsme třeba s tím vůbec nic neměli společného. Ani jsme se to bohužel účastnili. Ale třeba bychom rádi, když jsme to mohli tehdy, tak bychom se rádi účastnili. Takže tam už to je opravdu svobodná. A ještě u toho politologického barcampu, a tam právě přišla hrstka lidí, nebo desítky lidí, a tam se právě ukázalo to, že najednou je to úplně jiná akce, než taková ta velká megakonference. Jo, a kdybyste byla třeba ve Vsetíně, kdy to začalo, nebo teďka byl druhý ročník, tak
A ten DAF dokáže pojmout celé inkubační centrum o 3 patrech a 20 místnostech. Jo, nebo teďka naplníme celou jednu aulu fakulty, myslím, že 4 místnosti, nebo dokonce více. Jo, kapacita 650 lidí, a bude to plné a dokázali bychom naplnit ještě víc. A ty akce jsou diametrálně odlišné. A právě jak se to rozrůstá pomalu, tak zakrňují ty malé akcičky a nedostávají se moc na světlo. Jo, ale můžou být na jakékoliv téma. Tak, stačí takto? Pojďte se ptát. Vy zkuste vytvořit nějaký model, jako když budu chtít vytvořit, berte to jako školení, že mě chcete vyškolit, co všechno mám teda, dělejte proces, co všechno vlastně jakoby to absolvuje, nebo co já budu absolvovat, abych ten barcamp mohl uskutečnit. Co se týče financí, co se týče nějakého schánění věcí, jakože těch místností a techniky, kde si je možná třeba jako půjčit, jestli máte nějakou databázi těchto svých dodavatelů, a jak se řeší třeba opravdu od začátku prostě přijdu s myšlenkou, že chci shromažďovat lidi, mně se to líbí, funguje to jako internet ve 3D, sdílení informací, takže jako v realitě. A co teda všechno budu muset, řekněte to tady všem, jako nám, dělejte nám školení. Od začátku až do konce, až jenom od povodu, jenom pár. Takže otázka zněla, jak prakticky funguje vytvoření nějakého srazu typu neformální nekonference. A v prvé řadě chci říct, že toto je čistě teoretický produkt ještě. To znamená, že to ještě nefunguje jako v reálu, že by ten web třeba běžel, nebo že by tam byly konkrétní rady. Ale právě, jak tady bylo zmíněno, když chci vytvořit nějaké setkání, potřebuji prostory. A k tomu bude fungovat ta databáze, nějaká na tom centrálním barkem mini, kde si můžu vypsat třeba nejpoužívanější prostory. To znamená, vyberu třeba velikost očekávaného publika, do kolik lidí tam chci, a nabídne mi to třeba 4 restaurace, které mají salonek. Kníž telefonní čísla, já si obvolám a zjistím, že pro tento termín mám čas, nebo oni mají čas a můžou mi vlastně ten salonek pronajmout. A ještě tam můžou být právě třeba i podmínky, jestli něco zaplatíme, nebo jestli stačí, když tam něco propijeme, jestli tam třeba nějaká záloha. Další dobrá věc, která je použitelná, když dělám nějakou malou konferenci, tak je třeba právě ten projektor. Je blbost kupovat si projektor kvůli jedné nějaké konferenci, takže zase může být seznam institucí, třeba právě filozofická fakulta, a tam kontakt na člověka, který vám propůjčí ten projektor za nějakých podmínek. Jo, takže zase seznam kontaktu, tento člověk dá za takových podmínek půjčení projektor a plátno a další věci. A další věc, co mě zajímá, jsou finance. A je možné, že právě ten salonek třeba něco bude stát. Tak zase, budou tam postupy. Když bude nějaké vstupné, je třeba dobré si vybrat peníze dopředu, abych to zaplatil. Někdy třeba vstupné není, ale je dobré mít nějaké občerstvení, tak klidně můžu vyzvat ty návštěvníky, a to je právě časté v Americe, můžu je vyzvat k tomu, aby si donesli nějaké jídlo, aby pohostili ostatní. Takže my si donesli nějaké chlebíčky, náří, bábovky, cokoliv. Takže může třeba vyzvat, a zase to vyporadí ten webík, takové nejlepší tipy, jo, kdy vyzvěte ty lidi. Další. Jak prezentovat tu akci. Zase nějaké tipy. Napište to na Twitter kanál, na Facebook. Klidně bude zase nějaká centrální osoba nebo několik osob, které mají přístup na ten kanál, a já jim napíšu a oni to zpropagují. To sleduje hodně lidí, protože rádi chodí na konference. Posvědčilo se to, tady je to přesně ta cílová skupina. Takže propagace. Pak nějaká lokace. To znamená, že chci vidět mapu, kde jsou všechny tyto konference už udělané, a chci já taky prezentovat na té mapě, ukázat, že zrovna tady je nějaká nejbližší barcamp mini nekonference. Je to neformální, pro 20 lidí, všechny ty informace prezentovat. Zase dám to na ten web, všechno v několika krocích. Jo, mělo by to být co nejvíc simple. Tak ať člověk, který už s tím má zkušenosti a nepotřebuje ty tipy, tak tím projede strašně rychle. Jo, to by měla být jako ta základní myšlenka, aby to nebylo
byrokratické, jo? Nebo nějaké zloudavé. Tak, ještě vás napadají nějaké otázky? Jo, jak probíhá ten samotný střídání těch prezentujících, ten samotný průběh, jak to vlastně funguje? Tak, jsou různé metody, nebo to je možná řekl Tomáš? Já bych to nakreslil, ale se to budeš pregustovat. Dobře, tak já to zkusím. Na chvílečka nekuluju. Teď působím komplikace. A to se natáče, takže běž. Já se omlouvám, kdybych věděl, že to je tak komplikované, tak radši jsem to slovo zkreslení ani nevyslovoval. Takže... Co s tím teďka? Já vám řeknu takhle. Zvědím, než se tady odsuneme. Myslím, té konference je, aby se do té konference, té neorganizované konference, zapojili všichni. To znamená, že teď, jak teď vás Lukášem stojíme, asi není úplně nekonference, protože vy byste měli být daleko aktivněji zapojení. To bude asi naše chyba, protože vás nebudeme úplně vybudit. Každopádně, ta konference probíhá tak, že je tabule, jsou prostory, jsou na ní vyznačené prostory, časové sloty, a každý z těch účastníků má papírek, na který napíše svoje téma v rámci toho velkého tématu, na který jste přišli. A pokud vždycky je tam na začátku takové představení, takže každý stane, řekne, kdo je, co dělá, jaké má téma a napíchá se do těch časových slotů. Pak se dohodnou, lidé v rámci toho časového slotu můžou prezentovat jeden, můžou prezentovat i dva, dohodnou se a odejde se na tu prezentaci. Ta prezentace může probíhat podle vám zvoleného času třeba hodinu, baví se opět celá ta skupina velmi aktivně. To znamená, že ten prezentující je takový moderátor, nebo řekne svoje a aktivně to publikum reaguje. Vhodné je potom, když se zapíše z té konference nějaký souhrn, k čemu se dosáhlo, a pak je možné zase společně to prezentovat všem ostatním, čeho ta skupina dosáhla. To je jakoby ten model té konference. A co se týká toho příkladu, toho parkem jmenuje, tak tam ta představa je velice obdobná, že teda by se sešla skupina lidí, která také bude chtít něco prezentovat, každý řekne co, do čeho rád mluví, která část politologie jej zajímá, ti lidé by na tom potom diskutovali. Bylo to srozumitelné. Můžu ještě nakreslit, ale tam jsou vále. Ale ještě mě zajímá, jak učíjujete vlastně tu moderaci samotné ty informace, protože se to někdy může zvrhnout v diskuzi, která se najednou řídí jako lavina a najednou unikne téma podstatný. Naprosto souhlasím, si vím přesně, co myslíte. Jsou to ty nekonečné porady, které já znám. A se z ní vyčerpám, potom zůstává už jenom opravdu naší, protože všechno sníme. Takže ten princip je takový, že nejlepší limit je čas, který jasně běží a každý vidí, kolik má. A potom aspoň jeden člověk, který je schopen jakoby připomínat ten čas. A když se ten čas připomene, tak ti lidi nezůstanou v tom dalším světě, ve kterém se jakoby všichni přesunou tím, jak se do toho tématu zaberou. A on řekne, pánu, ještě máme půl hodiny, tak se restartují a uvědomí si ten čas. Takže je tam teda důležité sledovat ten čas, který je na to ještě, aby si každý přednášející zamluvil po tom hospodu, ne? Jakože, když se by se mohl doprobrat, přesně tak. To říkáte dobře. Takže přesně tak, to třeba organizujete na barkempu, že nestihne se probrat úplně všechno. A my dneska nestihneme taky probrat úplně všechno. Takže proto je to ta hospoda ještě. Tak jak je dneska ta hospoda, tak úplně stejně vlastně bude, nebo by měla být na těch market dny. To znamená, že se můžu sejít potom a probrat vyměnící kontakty. Jde o to, že to slouží nejenom ke sdílení informací, ale to je nějaký ten networking. To dostat nové přátelé, zjistit, to všechno se ještě zajímá o knihy. Může to být kdokoliv mimo vaši fakultu, zjistíte, že to je třeba nějaký ten informatik a že si s ním velice dobře rozumíte. Takže je to výměna kontaktů a jsou to ty informace. Tak, ještě by byl nějaký dotaz? Perfektní, takže dotaz je, jestli jsou nějaké zápisy.
jsou velice hezky tady vidět právě na Barcampu, který tento ten princip jako přebral správně, a to tak, že v průběhu té konference lidé většinou píšou na Twitter, co se týká konferenci z oblasti IT, tak tam je většinou každý online, takže píšou na Twitter, píšou své postřehy, náměty, připomínky, a dost často se stává, že ty připomínky běží vzadu za prezentující. A ten to prostě sleduje a mnohdy právě i přímo v reálném čase reaguje. A samozřejmě potom po dané konferenci se vyskládá se seznam veškerých všech připomínek od všech a ty možné samozřejmě dál diskutovat. Chystáte něco takového, jako že databáze právě nebo možnosti těch organizujících těch barcampů, že na tom vašem webinu třeba, že by měl možnost jako se někde zalogovat a do budoucna prostě opravdu tam shromažďovat ty informace, třeba tak. Dávat si tam nějaký videa, jakože kompletní záznamy těch věcí, jestli tohle to jako máte? To sdílení těch znalostí, jakoby ta primární část, protože my nejsme schopni ten obsah celý samotný naplnit. Takže stojí to na tom, že my máme nějaké zkušenosti, řada lidí má zase jiné zkušenosti a ten obsah si pak vytváříme všichni. Takže když Lukáš tady mluvil o nějakých dobrých hospůdkách, kde můžete svůj barcampy dělat, tak to bude právě s doporučením všech ostatních, kteří už tam byli, kteří tam mají nějaké známé, kteří řeknou třeba do této hospůdy si můžete donést domácí babovku a nevýhodí vás. Takže ano, to podporuje to komunita, to znamená svým vázem. Ještě otázka byla na materiály z toho konkrétního setkání. Takže já si to prostě vezmu, seberu si ty svý přednášející a těm zadám úkol, dejte tam nějaké věci, nebo mi je pošlete a já to tam prostě vsunu. A oni každý, kdo se tam bude chtít takoby podívat, úplně nově přicházející, kde se to vlastně, prostě najdu si tu mapu, a tamhle to mě zajímá, tohle téma, do toho se množím, jo, a tam si prostě už, prostě ta logistika toho, co, a tam už to se to odehrálo, podívám se, kdo všechno tam přednášel, jaký měl témata. Vlastně takový blok expertů, jakože úplně to stejný, co tady probíhá, po různu, ale vlastně mám to konkrétní téma, jestli to tam budu moct sám vkládat, aby jste s tím neměli jako žádný problém. Jo. Mě to pomáhalo růst. Jako. Tak s tím určitě taky počítáme a se vám z toho uhnul, při té odpovědi. Ano, je to součástí toho sdílení těch znalostí, to znamená, vy si ten obsah samozřejmě tam můžete ukládat a ti, kteří na tom barcampu byli nebo nebyli, tak samozřejmě ho potom by měli možnost zpětně nějakým způsobem konzumovat. A ještě k tomu, jak se ten web by se měl vyvíjet. A tady právě třeba padl ten nápad, že by tam měly být ty informace z konkrétních přednášek. A my dva nejsme určitě schopni to naprogramovat, že bychom to tam prostě vytvořili za pár neděl o svém volném čase, ale právě to je ta komunita, že oni dokážou sami, kdyby ten barcamp tlačit dopředu. Takže když je potom velký demand, český požadavek, jak? Když je potřeba tohleto mít, tak ti lidé to nějak k tomu dotlačí, takže se najdou lidi, kteří chcou tam dodělat ten modul, nějakou tu část těch stránek, která bude právě schraňovat ty informace. To znamená, třeba tam stačí jednoduchá typu Wikipedie stránka, kde budou odkazy na cizí stránky, třeba jsou stránky, kde se dají uložit prezentace, tak tam bude odkaz na cizí stránku s prezentací, a video se dá na YouTube třeba, tak tam bude odkaz na YouTube. Jo, takhle prostě jenom stačí k tomu dát informace výstup. Jo? A ještě k tomu, jak Tomáš říkal, že v průběhu té konference nebo nekonference jsou i sociální média hodně aktivní, tak existují právě i služby nebo postupy, jak se sbírat všechny ty proudy, z toho vytáhnout ty nejlepší postřehy, dát to do jednoho proudu a z toho udělat ten zápis. Takovou známá věc je v tom, že vlastně zápis se dělá úplně sám. Jo, že vlastně ten DAF lidí vytahuje sám ty nejlepší věci, co se opakuje nejčastěji, tak se jakoby uloží do toho hlavního proudu. To je to další věc, kterou bych tam právě jako já třeba se své nějaké role účastníka navrhoval. A když se nás jde hodně, že bylo dobré udělat takovou feature, takovou vychytávku, tak určitě se najít takový lidí více a společnými silami to dokážu nějak dotáhnout do konce a vložit to do toho systému. Tak, to je asi tak jako by navíc. Nějaký dotaz? Není? Tak. To je dotaz.
Zda můžeme pustit klimatizaci? Tak jo, myslím, než pustíme klimatizaci, to je dusnák v kotli, i to je tak postavené. A máte nějaký dotaz k tomuto? Jakýkoliv dotaz, i mimo, i cokoliv. Hlavně to je zpěté, no? Super. A otázka byla, jakým způsobem dostáváme na barkem a zpětnou, brněnský barkem zpětnou vazbu. A ta základní idea teďka je taková, že ten brněnský barkem ještě neproběhnul. Takže se špatně získává zpětná vazba, něčeho, co ještě nebylo, ale to, jak to děláme, je hlavně o tom, že jsme navštívili vlastně většinu těch barcampů, které už proběhly, a všude právě na těch sociálních médiích vidíte, co se osvědčilo a co se neosvědčilo, co se lidé stěžovali, co se naopak líbilo, a takovou evolucí ti lidé jako kdyby evolvujou. Ten barcamp, jeden po druhém se nějakým způsobem, nevíme jak, zlepšuje. A jsou tady věci, jako třeba máme nějaké sponzory. Jo, čím více tam lidí, tím více sponzorů chce tlačit peníze do barcampu. Jo, nám se to líbí, my prostě nic nemáme, o to více občerstvení bude na barcampu. Ale jeden sponzor tam je třeba každý rok. A ten sponzor nedělá nic jiného, než že dělá placky. Jo? A zatím si nedovolil žádný barkem neoslovit toho sponzora, aby mu dělal placky, protože to dělal barkem před ním. Už mi dochází mikrofon. Nebudu Patrka mikrofon. A to znamená, že ti lidé se vždycky dívají zpětně, co fungovalo, každý chtěl placky, to znamená, že každý chce ty placky mít i v tom dalším barkempu. A takhle to funguje stejně. A i samozřejmě musí mít tečka. Jo, každý na trička, musím mít taky trička. Jo, sice na to trošku přetížilo rozpočet, půlka peněz spadne na trička, protože 500 triček udělat není sranda. No, jedno stojí více než 100 korun, takže můžeme zveřejnit rozpočet, s kterým pracujeme. Teďka má barkem Brno asi 130 tisíc na účtě, s tím, že z toho už musíme platit prostory. Kvůli tomu, že máme skvělé VUT, které nám poskytlo svoje místnosti. Takže vlastně teďka z těch 130 tisíc musíme zaplatit ty trička, to je asi 40 tisíc. A pak tam nějakou afterparty, tam bychom chtěli nějak popustit tečku, takže to je asi 20 tisíc. A pak zbytek spadne na road. Nebo dát nějaké občerstvení na pití a jídlo. A to je ten zbytek. A když si představíte, že musíte nakrmit 556 lidí, tak je to docela problém. A když to přepočítáte na hlavu, tak to je, jsme to počítali před chvíli 200 korun. 230 korun je dohromady a z toho na to jídlo zbývá asi 100 korun, možná ne. Jsou tam ještě provozní náklady, takže nějakých 60 korun na osobu. Jo, takže ti, co přijde na barcamp, ty musíme nakrmit asi za 60 Kč na hlavu celých 8 hodin. Jo, takže to je docela challenge a výzva, ale zvládli to před náma, takže zvládli potom. A tady další dotaz. Proč jste se rozhodli s tou cestou získat víc sponzorů a víc penězí a dát tím našim někomu občerstvení a ne prostě poprosit, aby to nesli to vlastné, alebo prostě, aby to netrpěli bez občerstvení? Otázka byla, proč jdeme vlastně na ty masy získat sponzory a dotovat všechno z těch peněz sponzorů a neudělat to tím stavem konference, kde ti lidé donesou nějaké přestření. A na to vám odpoví Tomáš. Ne, myslím úplně přesně. Každopádně nejsme moc zvyklí si nosit občerstvení. A když jsme se tak uzvětali, tak většinou spíš jsme slyšeli negativní reakce. Takže nakonec jsme se rozhodli, že nějaké to občerstvení musí být. A pokud si své přinesete, tak klidně nám ulehčíte a my si třeba dáme zakávšem 2%. Takže v tom nebyl problém.
Ale obecně je to o tom, že je nějaký zažitý standard, jak ten barcamp teď probíhá. Velice těžce se boří. V momentě, kdy na jednom barcampu nedáte občerstvení, nedáte trička, už to ta komunita vnímá trochu jinak. Že my musíme nějaký standard držet. Tím, že máme vlastně na našem barcampu 550 lidí a ten zahrnul prostě přes 800 lidí, tak se velice dobře potom vyjednávalo se sponzory. Měl jsem velice dobrou vyjednávací pozici a sponzoři se poměrně hrnuli. Takže jsme to byli jakoby schopní, nebo jsme schopní to finančně koupit. Samozřejmě, kdyby sponzoři nebyli v takovém počtu a byl tak velký zájem, tak by bylo hodně na zvážení, co z těch standardních věcí, na které ta komunita zvykla, tak co z nich dobrat. No, s tím, abychom pořád zajistili to, že ten vstup je zadarmo. Kde jste scháněli finance na začátku? Úplně na začátku jsme měli 3 partnery. Úplně na začátku partnerem byl Seznam, byl to Rienjin, náhodou úplně zrovna firmy, ve kterých děláme s Lukášem. Vy zatím nehledejte. A třetím partnerem bylo VUT. Díky VUTčku a Rienjinu jsme vlastně odpovali poměrně velké náklady na prostory, protože, prosím? Dobře, tak ty prostory jsou tuši nějakých, já bych teď nerad kecal, asi nějakých 60 tisíc by to vycházelo, jenom ty prostory. Je to samozřejmě všichni klimatizace, jsou to lidi, kteří tam musí být technika, nahrává se to celý barcamp, každá přednáška. Takže se nám jakoby odbouraly ty největší bariéry finanční, pak se přihlásilo hodně lidí. Jenom taková zajímavost. My jsme spustili registraci. Já jsem ji spustil asi 9, že jo, jsme se. 9 hodin jsem ji spustil. Já jsem si překlikl, že se sám přihlásím, už tam někdo byl. Já jsem to sám nestihl, nebo jsem první, což mě překvapilo. A ten den ještě jsem odcházel a bylo 200 lidí. Na druhý den jich bylo 300 už zaregistrovaných. A pak to opravdu došlo. Takže když jsme se dostali do čísel, když jsme si uvědomili, to asi nebude 200 až 300 lidí tady, který už se jedná úplně počet a začít jsme uvažovat nad tím rozpočtem naším, takže jsme to omezili. Čímž doufám, že ti, kteří se nedostanou, to pochopí a budou to akceptovat. Já nevím, jestli jsem neztratil pointu na vaši otázku. Odpověděl jsem, jo? Výborně. Teďka zkusím rozebrat mikrofon, chvíličku. To je zda. Je to zelené. Stavu dotaz? No, návaznosti na to, co jste teďka říkali, mě docela zajímá, jestli barcamp otevřený i pro veřejnost. To si myslím, že třeba, když já bych tam chtěla přijít a nechci prostě tričko a nechci prostě občerstvení a donesu vám ještě bábovku, tak jestli mě tam pustíte. Bábovku? To si můžeme dovolit trošku bokem, protože bábovka celkově mění situaci. A je otázka, která zněla, aby to bylo na kameře. A jestli může někdo přijít i kromě té registrace, jestli to je otevřené a nedonese bábovku, ale nechce ani tričko a vlastně nechce přijít jenom tak. A to nám přijde trošku škoda, ale nemůže. A to z toho důvodu, že jsme limitovaní kapacitně. Jo, to znamená, že my tam máme jen ty 4 místnosti a není to ten efekt trolejbusu, že se vždycky další člověk vleze. Jo, takže... ono to docela potom ničí tu kvalitu akce, takže jsme se rozhodli, že jsme se ještě úplně nerozhodli, jak moc krutí budem, ale kdyby nám tam přišlo třeba 200 lidí navíc, tak nás to asi trošku šlape, jo, takže radši ne. Já mu přesním, asi budeme muset být v tom krutí, protože jsme limitováni právě VUTčkem, má to nějaké maximální kapacity, když si vezmete, že ty přednášky začínají a končí stejně. Kdyby se najednou zvedlo nějakých 800 lidí, i při tom trolejbusu, když je kapacita místnosti je 672 tuším, kdyby se náhodou zvedlo 800 lidí, tak se ani nepřesunou. Takže my opravdu budeme muset toto omezit. Takže v současné době je to tak, že se tam člověk už vůbec ne, ale jako s tou valovkou, myslím, že bychom se mohli. Možná ještě tady s Lukášem, jsme vás původně chtěli motivovat, abyste se ptali, ale když se tak ptáte, tak... Ale ta motivace dnes má význam, protože máme ještě dva takové... Tak jo, máme takové dva volňásky na barcamp. Můžeme udělat nějakou soutěž třeba.
jste zmínili registraci, a když bych chtěl dělat něco takového, tak vy jste mi schopni tu registraci jakoby poskytnout, a takže to budu moct užívat a rozeslat všude. Ten dotaz je, jestli poskytneme i systém pro registraci. Jo? Určitě, to je, my jsme jakoby chtěli poskytnout všem, kteří opravdu ten zájem mají dělat svůj barcamp mini, tak poskytnout celý servis, co se týká technologií i znalostí, které my máme už nějaké, nebo má komunita, která nám je zase předala, my jsme taky čerpali. Takže my používáme srazy info, takže k tomu tam budou přesně vytvořené podmínky a budete mít přístup ke všemu. Tak, jo, dobře, a ještě rozvedu, tady Lukáš napovídat rozvedu. Chce si mi udělat nějaké cvičení na rozvedu. A ještě rozvedu srazy info. Je to server, který umožňuje pořádat srazy. Je to zadarmo. Má to velice pěkné prostředí. Dělá to Jirka Zralý, který nám právě i velmi vyšel vstříc při pořádání německého barcampu, takže nám tam naprogramoval funkčnost jako třeba hlasování. Minulému pražskému barcampu naprogramoval funkčnost omezení maximálního počtu přihlášených lidí. Takže už vlastně, jak jste se vyrozhodl ten sraz pořádat, máte opravdu systém v Izraeli, který podporuje přesně to, co potřebujete. To, co ta komunita během už nějakých předešlých barcampů zjistila, že bude potřebovat. A ještě mám jeden dotaz, to je, se týká těch sponzorů. Protože vy máte celkem populární téma, to je IT a ono se teďka prostě řeší a je celkem jednoduchý to sehnat ty peníze. Když to řeknu v uvozovkách. Ale jsou témata, které nejsou tak rozšířený, ale zrovna nemají třeba zrovna ani takovou popularitu. Jestli jste neuvažovali o tom spíš než šířit, to se bude šířit samozřejmě, jak jste říkali, ten barcamp jako takový mezi ty lidi, kdo to tam budou chtít přijít. Ale druhá věc je informovat o takových věcech právě ty komerční média nebo komerční subjekty, který by třeba si zvolili tu možnost zapodporovat nebo zadotovat tu určitou jakože skupinu lidí, kterou by chtěli podpořit v tom rozvoji a dál ty informace jakoby nechat růst a třeba si to někoho našli. Já zkusím přeformulovat otázku, jestli jsme schopni nabídnout nějakou platformu pro získávání sponzorů. Je to takhle? Spíš informace do těch subjektů, do těch právě firem a různě, aby o tom věděli, že něco takového je. Takže si jsme schopni distribuovat informaci o vašich akcích těch firmám, aby se rozhodli, že... O barcampu jako takovým, jakože to roste, nebo to barcamp mini, aby oni vlastně, aby nám se to ujednodušilo vlastně ta možnost získávání těch prostředků, těch financí, když to budeme chtít dělat a rozvíjet. Určitě s tím počítáme. Výhodou toho, že použijeme značku Barcamp Mini, je to, že tam bude ten barcamp a už má nějaké jméno. Znamená, že to je jakoby první velké usnadnění, pokud něco budete chtít začít dělat. Potom máme sadu sponzorů, se kterým jsme jednal já nebo předešlé barcampy, kteří sponzorují barcamp, tady tento. Takže samozřejmě ta distribuce těch informací, jaké barcampy poběží ty barcampy Mini, bude ve stejném kanálu, takže pokud ten sponzor sleduje, tak tu zprávu vidí. Pokud je zaujmete, pokud budete mít pro něj zajímavé téma, tak věřím, že se dá. Potom samozřejmě moje zkušenost je, že když jdete ze značkou Barker, když jdete s nějakými lidmi, když jdete s dobrým nápadem, tak vždycky ty sponzory najdete. Není to až tak těžké. Možná je to tím, že my jsme IT, že máme jakoby lepší vyjednávací pozici, že je to něco, co teď jakoby použitelné, ale myslím, že tu samou pozici, nebo být menší, ale zase pro menší akci dostanete i vy. Ta značka Barcamp vám to opravdu pomůže. No jasně, já jsem chtěl jenom říct, že vy jste prostě takový matrix, jo, který prostě, když si tam žijete v tom světě těch informací, které tam vítají a sami se šíří a víte, jak fungují. Ale tady je prostě doba, která nějak žije a nějak se jakoby takhle oslepuje, má prostě klapky na očích a ty informace prostě ani nechce jakoby vidět, protože potřebuje generovat zisk, že jo. Generuje zisk a jako k nějakému vstřebávání nových informací, na to není čas ani prostor, ani tomu se ani nechce, protože je unavené a všechno, jako pokud žiju v realitě a ne ve studentském světě, ale tak jako... První věc, ještě se vrátím na začátek toho dotazu, tak
ta nekonference by právě měla být limitovaná prostředky z toho důvodu, že právě ten kolektiv se semkne a sám se snaží právě to nějak vyřešit. To je první věc. Takže sponzory nejsou tak moc důležití, ale jsou tam samozřejmě položky, které se nedají jako kdyby jednoduše zatáhnout. Může to být třeba větší sál, jo, není třeba možnost teďka sehnat nějaký zdarma, nějaký barter, takže to je první věc. Rádi bychom byli, aby to nestálo na těch sponzorech, na těch penězích, aby to bylo hlavně ta aktivita těch lidí, aby se tam donesli tu bábovku, aby se sami o to nějak postarali. To je jedna věc. Druhá věc, sponzoři se vždycky najdou, pokud ti lidé z praxe budou na ty akce také chodit. To znamená, že ti lidé z firem, pokud oni pochopí, že jim to něco dává i právě v těch firmách, což se velice často děje, protože jim to pomáhá přímo v tom každodenním pracovním životě, tak zatáhnou do toho i to celou firmu, protože ty firmy se o tom začne šuškat. Jo, to je klasický příklad v IT a myslím, že to bude fungovat i v ostatních firmách, protože to je jakoby nadoborové. Takže to je, myslím, že to nebude tak těžké a ani ta značka Barcamp tam nehraje takovou roli. Spíše kvalita a ta kvalita si najde ty účastníky i ty firmy. Já jsem to říkal spíš jako námět, protože jsem sám scháněl nějaký sponzory a vím, jak to je těžký si to vyboxovat, jo, takže to nedáte. A jenom jedna věc ještě, tady padlo to, že by tam mohl být nějaký registr partnerů, kteří se baví s těmi lidmi a třeba přímo kontakty na konkrétní lidi, kteří už více ten barcamp, už prošli tou osvětou a už mají něco za sebou přímo v těch firmách. A to je určitě velice dobrý nápad, a hlavně z toho důvodu, že toto už vlastně funguje právě v tom IT barcampu. A to z toho důvodu, že tady je nějaký ten to dědictví z minulých barcampů a i ti sponzoři někteří se pořád jako kdyby opakujou, někteří se opakují. Takže to je prakticky podobný případ. Takže nějaký registr tam určitě by mohl být. Jo, a ještě bych chtěl být jednu věc. Toto je právě ten případ nějaké diskuze, kdy teďka my jsme něco jak na konferenci, ještě bych to chtělo trošku doladit. Ale právě teď jsme přišli na něco, na co jsme nemysleli, a klidně bychom to do toho jako zařadili. Jo, takže je to zase o nějaké spolupráci. To je super, protože to by byla zrovna i zpětná vazba na to, že vlastně já přijdu za nějakým partnerem a řeknu jim, podívejte se, když nevíte, o co se jedná, mrkněte se na ten web. A kdo už tam za firmy všechno jakoby byl, co tam dělali, jak to dělali a dokonce získají jakoby tu stručný přehled o tom a nechte si to rozmyslet, já za váma přijdu zítra, až si to přečtete a oni se dozvědí, že tolik a tolik firm se takových věcí účastní, třeba tam budou mít zpětnou vazbu, načtou si to a potom mě teda podpoří, že jo? Přesně tak, a zase centrální bod neexistuje v tuhle chvíli, každý jedná na vlastní pěst, nikdo nespojuje síly. Toto je právě ten prvek, který by nám mohl pomoci právě v tom zjednodušit to, jo, a protlačit více ten formát. Jo. Nic zatím jiného není. Tak a za vámi budu dotaz. Já mám dotaz, který souvisí s tím sponzorstvím. Já nechci věřit tomu, že tam všichni chodí kvůli těm tričkům, jak jste říkali, že to nemůžete změnit, protože lidi jsou zvyklí na placky trička a tak dále. A pokud je to tak velký náklad, nechce se mi věřit, že by IT komunita si šla pro tričko, které pak založí to skříně a vytáhne. Já jsem to možná řekl tak, jakože trička vlak nejede, nebo možná tak by znělo. No tak není, já si myslím, že ta IT komunita by to přežila i bez těch triček. A my jsme jenom řekli, jaký náklady na ty trička. Když už ty sponzory máme, tak to prostě jako my na to využijeme. No ale proč je nevyužít na něco, třeba na to přestvení, když máte 60 korun, ale půjdou s tričkem za stovku, proč to jako nepřehodit ty peníze? To je taky právě jedna věc. A samozřejmě, když někdo chodí s tričkem a na to má ty sponzory vzadu, tak to právě generuje i ty sponzory dál. Takže takový začarovaný kruh, to není tak jednoduché jako zrušit. To je jedna věc. Druhá věc, on vpředu na tom tričku nosí zase naši reklamu. On zase tlačí tu značku dopředu. A on je rád, když nosí, protože je účastníkem toho barcampu a i ta komunita těch barcampů je už taková vyspělá a hodně lidí se setkalo právě na barcampu. Když potkáte někoho barcamp tričku, tak to je naprosto dokonalé. To je prostě dva, kteří by na stejné akci se setkají a mají si to říct, aby to bylo začátku. Tomáš, chceš něco říct? Jenom doplním, že perfektní pocit, když
děláte barcamp a vidíte tam lidi, kteří mají teďka z minulého roku, jo? Že už je tam taková ta vazba, už jsme prostě někdy jsme se znali, tak jsme prostě kamarádi, protože víme, že jsme byli spolu minulý rok na tom barcampu. A když jste zmínila ten požadavek sponzorů, tak ano, je to, Lukáš to jako říkal, je to prostě další projekt, který láká pro ty sponzory, aby přispěli, protože budou právě na těch kličkách. Takže máme určité možnosti, jak ty sponzory prezentovat v rámci barcampu, který nabízí na těch trička jsou součástí. Tak zeptám se na další dotaz, jestli nějak ještě bude. Tak. Mě by zajímalo, jaký je vztah mezi... Tak bych si chtěla zeptat, jaký je vztah mezi pořadatelama barcampu Brno, Vsetín, Praha a jak to jakoby... funguje, kdybyste po této přednášce někdo řekl, že chce udělat prostě barcamp Strakonice nebo něco takového, tak jak by to probíhalo? Vztah je dobrý, já tu přesně ukáž. Probíhalo by to strašně jednoduše. A to tak, že já možná řeknu, jak to probíhalo u mě. A dokonce je to aktuální, protože tady za rohem je kavárna Falk, kde jsem byl zase na nějaké konferenci o webdesignu, kde přišel i také Dušan Šimonovič, který vlastně byl minulý brněnský barcamp, toto je druhý ročník v Brně. A Dušan Šimonovič mi řekl, že odjíždí do Prahy a jestli by nikdo nepořádal ten další barcamp. A já zase, stejně tak jak včera, jsem řekl, jo, jdu tady něco říct, ani nevěděl jsem co. A tak jsem řekl, jo, udělám barcamp, proč ne? Takže jsem řekl, jo, udělám barcamp. A vlastně jedinou věc, kterou mi to vzalo, aby to byl barcamp, nebo co jsem musel udělat, tak bylo spojit se s Michalem Bergem, který pořádá barcamp v Setín, což je vlastně první barcamp. Ten má právě tu doménu barcamp.cz, což je to ten centrální prvek, kam chodí lidé podívat se, jaký bude další barcamp. A on tam napsal jediný řádek s odkazem na moje stránky. Jo? A to je všechno. A už je na nás, zda uděláme dobrou konferenci s tím, že tam jdeme za svoje jména, anebo se to pokazí a naše jméno jde hodně dolů. Takže je to o tom nestrapnit se a udělat dobrou konferenci, protože do toho dáváme jako sebe, není to nějaké normální konference. A to podle mě zaručuje tu kvalitu, jo? Že nikdo tam nepůjde, aby to rozbil. Jo? Nic vám to nedá. A to máš tomu něco chce dodat? Já jenom doplním, že nám s tím potom zase pomohla hodně komunita, která už ty barcampy dělala. Takže jsme dostali informace z barcampu Ostrava a podobně, co je právě k tomu třeba. Dostali jsme nějaký seznam, na co si máme my sami dát pozor a ten seznam zase my vylepšíme nebo upravíme podle našich zkušeností a jako dědictví předáme zase všem dalším. A stejně tak jsme chtěli do barcamp menu tyto zkušenosti pak přetransformovat. A ještě skvělý případ je v tom, jak třeba zháním kamarády nebo lidi, kteří mi pomůžou s organizací. Nijak, oni mi píšou sami. Takhle mi napsalo asi 15 lidí, jestli může přijít. A oni prostě, jsem řekl OK. Tak přijďte pomoct, podíval jsem se na to, že vlastně třeba více než půlka z nich už byla na minulých barcampech a dělali tam právě toho spoluorganizátora. Vylepovali plakáty, pomáhali rozdávat občerstvení, cokoliv, ale ozvali se úplně sami. Takže já jsem vlastně nemusel prakticky dělat nic, jenom jsem jim říkal, buďte v tuhletu dobu na tomhle místě. Krása. Stačí tak? Takže otázka zněla, jestli je barcamp mini náš nápad, anebo jestli už je to někde rozběhané. Náš nápad to určitě není, protože je to formát nekonference, jo, je to už v zahraničí zažitý formát, jenom u nás to jako kdyby ten barcamp uhnul z té cesty, aby pokryl ty malé punk konference, neformální konference. A my jsme pouze chtěli jenom jako kdyby se vrátit na tu cestu, která už existuje. Nebo vrátit, jako vytvořit druhý proud. A u nás
A u nás, pokud vím, tak byla jedna akce 2008. Jo, na konference se pořádají, ale ne v tak širokém záběru, když to máš. Jak plánujeme my. A já o tom nevím, že by byly nějaké pořádné nekonference, a to je podle mě ta chyba. Když o tom nevím a celkem někoho se v tom pohybuju, tak mi přijde, že nic takového nemůže být, protože tam není, když to není profláklé, tak to prostě nefunguje. Jo, takže my se snažíme udělat nějaké profláklé místo, tedy nějaké Barcamp.cz, tak jsme dělat Barcamp Mini, s tím, že bych byl rád, kdyby to bylo přímo v tom Barcamp.cz, tam ještě to máme dořešené, a jenom prostě ti lidé uvidí velké barcampy, nějaké malé barcampy, jako malé setkání. Jo, ale ten formát už jako existuje, jenom není v Česku jako není populární nebo zpropagovaný. Jo, takže asi tak. Aha, otázka? Takže otázka je taková, jak tam dostat zajímavé lidi? Že to bude konference jenom pro kamarády. Kamarády tam přijdou ti vaši kamarádi, protože pokud si máte co říct a máte nějakou tu myšlenku a ten obsah v hlavách, který si chcete sdělit, tak je to přece dobře, protože pořád si můžete něco vyměňovat. A právě, že pokud to poletí tím vzduchem a že je tam jeden člověk, stačí možná jediný, aby byl z toho okruhu mimo a zdá se mi až neuvěřitelné, že by existoval skupenství lidí, nebo se skupení lidí, které by nemělo další kamarády ven. Jo, že by bylo naprosto izolované. Nedokážu si nic takového představit. Takže podle mě pár lidí se sejde, vymění si hodně myšlenek a začnou pozvávat další lidi, protože jim to něco dá. A pokud jim to něco nedá, tak to skupenství nebo to setkání asi zanikne. Což mi přijde taky přirozeně dobré. Jo, že ty témata, kde si nemají lidi co říct, je zbytečné jako uměle udržovat. Jo, takže pokud si máte co říct a opravdu ta myšlenka tam je a máte si, chcete si ji předávat, tak ti lidé kolem vás se najdou. A za to se můžu zaručit, protože takových setkání už tady jsem zažil hodně a začínání vždycky ve 4-5 lidech a teď to jsou 30-40 hlavové setkání každý měsíc. No, takže já myslím, že pokud fakt tam ta hodnota je, tak se to projeví samo. Ještě to? Máte nějaký dotaz? Už jste vyčerpaní, už se těšíte na tu rozporu, že? Ještě tam jeden. Myslíte účastníky? Přednášející. Takže dotaz je, jestli jsme zháněli přednášející. Dá se říct, že ne. Já jsem měl připravený seznam lidí, které bych chtěl oslovit, zda nechtějí přednášet na Barcampu. Než jsem ho otevřel, to byl další den, tak jsem tam měl 10 témat. A tak jsem si řekl, tak to odložím, není čas. Další den tam bylo asi 14. Za další dva dny 20. To bylo týden po spuštění. Říkal jsem si, tak to by stačilo, máme zaplněnou kapacitu téměř 24. A nakonec těch 50 bylo asi 3 týdny po spuštění registrace. Takže vůbec jsme nemuseli řešit, kde seženeme lidi. A to je právě na tomto dobré, že začínali právě takoví, kteří si chtěli zkusit to prezentování, ještě nevěděli, do čeho jdou, když tam bylo docela dost, ale pak najednou, jak tam začali přibývat ti lidé, tak se právě i ti lidé, kteří už se zvykli prezentovat před větším davem, začali taky objevovat a chtěli se jako kdyby více ukázat. Jo? To je takový show off, kde se lidi chtějí naučit prezentovat, chtějí ukázat, že něco umí, jo? Takové to jejich, chtěl bych říct ego, ale myslím to jako ve
dobrém smyslu. No, takže ten zájem tam určitě je a nemusíte nikoho tahat, ať tam budou prezentovat. Oni sami ví, že tam jsou ti lidé, kteří jim, když něco řeknou a dají jim nějakou hodnotu, tak jsou za to dobře ohodnocení. Strašně jim stoupá nějaká karma, nebo jak tomu říct, nějaká hodnota, jo, a každý potom ví, že ten člověk má něco v hlavě, dokáže něco říct těm lidem, dokáže to sformulovat. Jo, takže určitě tady toto k něčemu je a pro mě to jednodušší, nemusí nic řešit. A dokonce dva. Tak to jsme poslušní. Takže vy jste nejdřív vypsali témata a potom jste sháněli někoho, který vám to bavili. A otázka byla, zda jsme první sehnali témata a pak kdo nám to bude mluvit, nebo kdo představí to téma. No, respektive, protože mi to přijde ten proces, jakože jste vypsali témata, lidi se na to přihlásili a potom... A jinak. My jsme neudělali vůbec nic. Vždycky, jo. Teď bych vám rád ukázal ten web. Ale tak budete si muset představit. Ten web vypadá tak, že je tam napsané Barcamp Brno, pod tím chci přijít, chci přednášet. Klikněte chci přednášet, objeví se mailové okno, napište mail, tam je jenom o čem chcete přednášet. Takže vy sami vlastně řeknete, o čem chcete přednášet, o čem přibližně ta přednáška bude. Já jsem ten mailom vzal a překlopil do stránky. A tím to pro mě skončilo. Takže jenom takto člověk přišel s tématem a sám, že si ho odprezentuje. Nestalo se zatím, že by někdo za někoho přihlásil nějaké téma. Ta oblast je jenom definovaná tím, že jsme byli IT barkem, takže vše společně, kde sahá IT. Reálně je to dneska jako skoro všechno. Je to marketing, je to business, takže ty témata jsou opravdu široká, najde tam vyloženě speciální technická témata, až po témata jako Nikola Tesla, Apple Science. Takže opravdu ten záběr je široký a vždycky v té komunitě je to i to o té komunitě, které to pak něco dává. A tady krásné je to, že já jsem se nemusel ani starat o to, jestli to téma je k tématu. Protože já jsem to tam prostě překlopil. A kdyby nebylo k tématu, nebo klidně není, ale kdyby to ty lidi nezajímalo, tak si to potom nevyhlasuju. Takže automaticky ty témata, které nebyly atraktivní dostatečně, tak se nedostaly nad čáru. Takže takto krásně zase já se nemusím nic řešit. Všechno se vyřešil samo. Mě jenom překvapilo, že vlastně s vám tam lidi registrovali, aniž by byly zveřejněny ty témata. Nebo jak jste řekl, že jste to spustil a hned se tam někdo zaregistroval, že před vám. Já v našem případě to byla značka. To bylo to, že lidi věděli, kdo to pořádá, věděli, co je to barcamp. Měli zkušenosti s předchozími barcampy, takže bylo tam nějaké očekávání, které oni měli. Takže ty témata vlastně opravdu přibíhaly postupně a ti lidi byli daleko dřív naplnění, než jsme měli dořešená ta témata. Přesně tak, vlastně ti lidé ani ještě dva dny zpátky nevěděli, které přednášky se dostanou nad čáru a které se dostanou pod čáru. Ani vlastně doteďka ti lidé netuší, jaký bude konkrétní program, jak to bude naskládáno. To je jedna věc. A druhá věc, ta hodnota toho barcampu není jenom ty přednášky, ale i ten networking, protože ti lidé se tam potkají. Tady tam jdou už jenom kvůli tomu, že je to hodně zábava, druh zábavy, nějaká akce, kdy se potkají s těma lidma z celé republiky, protože Barcamp Brno je takový nadměstský barcamp a chodí tam lidé z Prahy, z Ostravy. Máme Bratislavu. Jo, nadnárodní, protože mám Bratislavu. A, tak, odpověděl jsem? Nebo Tomáš odpověděl taky? Super. Ještě tam byl dotaz. Jo, a vzadu dotaz? Jo. A je tady takový fenomén, který se jmenuje David Grudl. Jo, takže otázka zněla. A jak vnímáme to, že vyhrála přednáška, která nemá ani jméno, ani popis, vlastně nikdo neví, co se tam bude dít. Ta přednáška se jmenuje jenom podle toho autora, a to je David Grudl. A tady přesně jde vidět to, že lidé hlasovali už jenom proto, že má značku. To jméno je značka a
dokonce přednášel, myslím, že přímo v téhle místnosti. A po knihovnictví, když vlastně řekl, že do knihovny nechodí a ani vlastně asi možná nebude, a že vlastně mu to nic neříká, teda pokud jsem to správně pochopil, a stejně sklidil velký úspěch. Takže typuju, že ať už řekne o čemkoliv, cokoliv, a tu přednášku se připraví klidně na místě, tak a bude mít úspěch. Protože to je prostě, když jdete na Michaela Jacksona, tak je vám jedno, jako, které tam písničky padnou, že jo? To je fenomén. Ne. No, tak už je zveřejnil, ale já to nevím. Jak on se to zveřejnil, tak to napsal na Twitter, že já jsem bude psát o tomhle. Mě to nepsal a dokonce a já jsem byl ve spojení s Davidem, protože ho osobně neznám, a byl jsem s ním ve spojení přes kamaráda, který ho zná, kterému jsem řekl, jestli David bude přednášet. Tak řekl tomu kamarádovi, že David bude přednášet. Tak já jsem tam napsal a říkám mu, dej mi na něho e-mail, ať se ho zeptám, o čem bude mluvit vůbec. A on mi řekl, na e-mail neodpovídá. Tak jsem mu napsal prostě a nakonec to dopadlo tak, že jsem mu měl napsat na Facebook, tak jsem se musel přijet jako kamaráda. Napsal jsem mu zprávu a on mi hned odpověděl, že mi dodá co nejdříve, o čem bude mluvit. A samozřejmě do teďka to nemám. A tak to s ním je, no. Ale je to zaručená kvalita, řekl bych. Takže do teďka možná, jak říkal Tomáš, nebo tady někde bylo v publiku, a možná psal na Twitter, že už ví, o čem bude mluvit. Já jsem mu na Facebook psal, že mi to je jedno, o čem bude mluvit, a že si to klidně připraví večer předtím, já mu to tam zveřejním. Tak, někdo nějaký dotaz? Poslední dotaz. Tak já mám jenom předposlední dotaz. Nevadí vám, že teď no, jste tak na světlení, ona nepřišel osvětlovač a teď jste takovou technologií čínského divadla s tím novýho, jestli nechcete vzít ten souhlas s tím natáčením zpět, nebo jestli s tím souhlasíte pořád. Jo, bude otázka to zněla, zda nám nevadí, že jsme na světlení metodou čínského divadla. Stínohra. A ne, nevadí, myslím, že to dodá zajímavý prvek. Je to akustik. Takový punk. Tak jo, poslední dotaz. A druhý nápad. Chtěl by tady jít někdo na barcamp? Dva lístky. Tam jeden. A druhý? Hned vedle. Super, takže dáme to tam. Dobře. Tak dáme třetí. A tak vy jste byla hodně aktivní, vy to zasloužíte. Tak jo, pokud není žádný další dotaz, ještě ověříme obě strany. Není? Tak díky moc a když tak se potkáme ve Falku.